Tak, pan Odvárka je tady, dobrý večer. Tak prosím vás, nejošklivější vánoční strana má Bruntál. Vyděsil i starostu, je pravda, že ten stromek není pěkný. Jo, a Bruntál má vždycky zvláštní počasí, takže mně to přijde neregulérní a smutný, že má i takový divný stromek. No, tak to se nepovedlo, asi je blbý ho teď vyměňovat. Tak to nepůjde zřejmě. Policejní kůň nevyrazí do akce, dokud si nedá svůj ranní čaj. To je ale britský kůň, takže tam to chápu. To tam jistě patří ke standardu. Tady chudé sibirské město si prosím vás pořídilo jolku, tedy stromek, třikrát dráž než v Kremlu. On stál 18 milionů rublů, to je zhruba 6,5 milionu korun. Mám velký podezření, že se tam trochu kradlo přitom. Tohle je výborná věc. Kůň je střízlivý a cestu domů zná, vysvětoval opilý kočí polským policistům. To je pravda. Kůň nepil, hele, no tak co? A tady muž tvrdí, že mu sáček s kokainem přivítal do auta vítr. To byl fukejs. Tak, to by bylo všechno.